Neslyšel jsi mě? Máš padáka, ty bezcenný absolvente střední školy. Zbal si věci a okamžitě opusť firmu. Jsi jako parazit, který se tu zdržuje. Je to naprosto nechutné, to byla slova, která mi řekl můj otec, prezident společnosti, poté, co jsem od ukončení střední školy věnoval rodinnému podniku 20 let. Zpočátku jsem nevěřil vlastním uším, ale bylo jasné, že to myslí vážně. Chtěl firmu předat Prestonovi, svému zbožňovanému vnukovi, který právě získal titul MBA na Harvardu. Odteď bude Preston ředitelem na stáži, co pak nechápeš, že mít kolem sebe jeho tetu s maturitou by bylo na překážku. Něco ve mně se zlomilo. Zbalím si věci a ještě dnes dám výpověď. S Bohem, ignorovala jsem pokusy kolegů mě zastavit a vyrazila jsem z firmy. Netušila jsem, že o týden později mi bude v slzách volat otec a prosit mě, abych se vrátila. Jmenuji se Blanka Levisová, na střední škole jsem milovala sport a žila jsem s otcem Frederickem, který vedl daňovou kancelář, matkou Marií, která se starala o účetnictví, a svou akademicky nadanou sestrou Holly. Od dětství jsem vynikala ve sportu, zapojovala jsem se do různých kroužků, zatímco Holly byla nadaná akademicky. Obdivovali jsme silné stránky jedna druhé, díky čemuž bylo naše pouto jedinečné. Rodiče však pro sport neměli pochopení a upřednostňovali mou studijně nadanou sestru, i když jsem soutěžila v dálkových bězích na celostátní úrovni. Rodiče mě nikdy nepřišli povzbudit. To mě však neodradilo. Bez ohledu na to, jak moc mě rodiče neměli rádi, jsem věděla, že výsledky mě nezradí. Čím více jsem běhala, tím více jsem si byla jistá svým růstem. Díky tomu jsem dostal nabídky z několika univerzit na dálková sportovní stipendia, ale rodiče, kteří nedokázali ocenit hodnotu sportu, byli proti mému přijetí na vysokou školu. Bez jejich souhlasu jsem se vysoké školy vzdal a rozhodl jsem se hned po střední škole nastoupit k rodičům do daňové kanceláře, rozhodnutý co nejlépe využít sebevědomí, které jsem získal díky dálkovému běhu. Vzhledem k nedostatku zaměstnanců mě rodiče k nástupu prakticky donutili, ale já jsem byl odhodlán dokázat, že se mýlili. Překážka však byla vysoká. Díky tomu, že jsem se léta věnoval sportu, bylo pro mě zpočátku obtížné zvládnout daně se složitými čísly a zákony, ale vytrvalost z běhu na dlouhé tratě mi pomohla vyškrábat se nahoru. Po absolvování střední školy jsem se odstěhoval od rodičů a začal žít sám. Bylo to také na naléhání rodičů, kteří si mysleli, že jako pracující dospělý člověk bych se na ně neměl věčně spoléhat. Sestra, opravdu odcházíš? Holly, která jediná vypadala, že je z mého odchodu smutná, mě v den mého odchodu vyprovodila u dveří. Je mi to líto, Holly. To, že jsem tě tu nechala, je moje jediná lítost, ale slibuju, že s tebou budu v kontaktu. A jednoho dne mě přijď navštívit. Budu čekat. Usmála jsem se na Holly a pohladila ji po vlasech, abych zmírnila její obavy. Na rozdíl ode mě byla Holly trochu plachá a vypadala jako někdo, kdo potřebuje ochranu. Nechat ji v tom domě samotnou ve mně vyvolávalo pocit viny, ale protože naši rodiče k ní byli laskaví, usoudila jsem, že to zvládne. Říkala jsem si, že kdyby se něco stalo, budu tu pro ní v mžiku. Pomyslela jsem si, že se chovám trochu přehnaně ochranitelsky. Pustila jsem Holly hlavu. Naposledy se rozloučila a odešla z domu. Několik let po mém odchodu se Holly vdala a narodil se jí Preston. Její manžel byl synem otcova známého, někoho, koho mi otec vřele doporučil. Jako teta jsem Prestona zbožňovala a často jsem ho brávala o víkendech do parku. Preston ke mně přilnul a pojilo nás úžasné pouto. Jak však Preston dospíval, začali ho rodiče nadměrně opečovávat. Zejména můj otec měl silnou touhu vychovat si z něj nástupce. Preston byl akademicky nadaný a vždy prohlašoval, že se stane vedoucím pracovníkem v oblasti obchodu. Rodiče na něj kladli vysoké nároky, dokonce zasahovali do výchovy Holly,
naše víkendové výlety do parku postupně ustaly, protože otec trval na tom, aby se Preston soustředil na studium. Postupem času se vzdálenost mezi ASU zvětšovala, než Preston dospěl na střední školu, byl jsem zcela odsunut na vedlejší kolej. Rodiče se hluboce věnovali jeho doučování a mimoškolním aktivitám a mou přítomnost téměř nebrali na vědomí. Holly se tvářila omluvně, ale uklidňoval jsem jí slovy, to je v pořádku, důležitá je Prestonova budoucnost. S otcovým důrazným povzbuzováním si Preston nakonec zajistil přijetí na Harvard a nastoupil do programu MBA. Maturanti by se měli soustředit jen na práci. To se stalo otcovou neustálou poznámkou na mou adresu, když se dozvěděl o Prestonově přijetí, přistoupila jsem k němu s kapesníkem, abych mu osušila slzy radosti, jen aby mi ho uštědřil s těmi známými slovy opovržení. Poslední rána přišla, když se rodiče rozhodli zúčastnit se Prestonova slavnostního zápisu a nechali mě tam bez pozvání. Nepřátelství se stupňovalo, Holly se mi po telefonu omluvila, ale já ji ujistil, že je to v pořádku a že si nemá dělat starosti. Věděla jsem, že je frustrovaná z toho, že nemůže změnit chování našich rodičů. Rozhodl jsem se, že ji nebudu dál trápit. Myslela jsem si, že pokud se mi jednou podaří získat daňové konto a osvědčení, rodiče mě konečně uznají. Ale v rozporu s mými nadějemi bylo chování rodičů ke mně stále chladnější, začali ignorovat mé pozdravy, a když jsem jim kladl otázky, nechávali je bez odpovědi. Ty to ani nevíš. Proto jsou maturanti k ničemu, poznamenávala často moje matka jako rýpavá tchyně. Někdy mi dokonce přímo vynadala. Pak jednoho dne přišel zlom, konečně jsem dosáhla svého dlouho očekávaného daňového účtu a osvědčení. Po několika letech práce ve firmě jsem se rozhodla, že o certifikaci budu usilovat, abych si u našich klientů vybudovala větší důvěru. Abych ji získal, musel jsem složit 5 samostatných zkoušek, které bylo možné absolvovat v průběhu několika let. Využil jsem tohoto systému a každý rok jsem skládal jeden předmět. Čímž jsem se 5 let věnoval získání certifikace a oficiálně se stal daňovým účetním. Nejprve jsem se o tuto novinku podělil s Holly a Prestonem. Holly byla nadšená, jako by to byl její vlastní úspěch. Preston poslal krátkou gratulaci, s nově nabitou motivací jsem se do své práce ponořila celým srdcem a v důsledku toho mi klienti začali více důvěřovat. Dokonce i mimo pracovní dobu jsem se okamžitě věnovala potřebám klientů. Děkuji ti, Mezenko. Jsem tak ráda, že to máš na starosti, říkali mi a vyjadřovali vděčnost úsměvy, které se staly mou největší radostí. Nikdy jsem nezanedbávala pohotové reakce a nadšeně jsem přijímala pozvání na golf a grilování, a to i o víkendech. Ty opravdu tvrdě pracuješ, viď? Ano, odpověděla jsem. Když jsme si užívali grilování s našimi klienty, můj kolega Elvin Wilson se na mě podíval a řekl toto. Zdálo se, že mu připadá neobvyklé, že se aktivně účastním interakcí s klienty. Dělal jsem to prostě proto, že mě to bavilo. Na druhou stranu Elvin neměl podobná setkání zrovna v lásce. Byl to člověk, který se upínal k lidem, kteří mu byli blízcí, ale pokud šlo o profesionální vztahy, měl překvapivě odtažitou stránku. Proč se vůbec stal daňovým účetním? Zeptal se. Přesto to nic neměnilo na tom, že byl vášnivý. Vycházeli jsme spolu dobře a já věděla, že je to někdo, na koho se můžu spolehnout, když na tom záleží. O čem to mluvíš? Ty taky tvrdě pracuješ, si tu přece kvůli klientům. No tak, využij toho a najez se. No tak, řekl jsem, už jsem měl asi 5 porcí masa. Jíte toho moc. Jsi opravdu bývalý běžec na dlouhé tratě. Zřejmě jsem po tom všem mase nevypadal jako bývalý běžec na dlouhé tratě. Jak neslušné, vždycky jsem měl velkou chuť k jídlu, ale když jsem byl sportovec, držel jsem se zpátky,
žertoval jsem, s Elvinem jsme se nad těmito odlehčenými rozhovory smáli. Zapojili jsme do zábavy i naše klienty a ten den jsme si společně užívali grilování, když jsem i nadále trávil takovéto dny a budoval si po boku Elvina kontakty s klienty. Postupně jsem se pro ně stal neocenitelným, a než jsem se nadál, dostal jsem se na vrchol firemního prodeje, s mnoha významnými klienty na kontě a růstem příjmů z mých účtů se moje úsilí konečně vyplatilo. Dokázala si to, Mezenko. Tvá tvrdá práce se opravdu vyplatila. Děkuji ti, Elvine. Asi to budu muset brzy vzít vážně a následovat tvůj příklad. To si to doteď nemyslel vážně, nemohla jsem si pomoct, ale oplatila jsem mu to škádlivě, ale Elvinova blahopřejná slova mě upřímně dojala. Poté jsem si kromě Elvina získal mnoho dalších obdivovatelů, rozšířil jsem si síť kontaktů ve firmě i mimo ní a každý den mi připadal naplněnější a prospěšnější. Moji rodiče však zůstávali stejní jako dřív, bez ohledu na to, jak moc jsem firmě přispěl, jejich postoj byl takový, že je přirozené, abych se odvděčil, když umožnili, aby do firmy nastoupil pouhý absolvent střední školy, jako jsem já. Na firemních oslavách se předávala ocenění nejlepším pracovníkům, ale já jsem byl jediný, kdo byl vyloučen. Znovu mě naplnila frustrace z toho, že nedokážu změnit srdce svých rodičů, pak jsem dostal zprávu, že Preston absolvoval Harvard s výborným prospěchem. Dokončil studium MBA a chystal se vrátit domů. Myšlenka na Prestonův návrat domů ve mně vyvolávala smíšené pocity, kdysi to byl můj milý synovec, ale teď se z něj stal dědic, který nese plnou tíhu otcových očekávání. Přesto jsem jako jeho teta chtěla jeho návrat upřímně oslavit. Otec se chystal, že Preston nastoupí do firmy hned po svém návratu. Preston povede tuto společnost do další éry, řekl a pokračoval v plánech na nástupnictví, jako bych neexistovala. Holly mi zavolala, znělo to omluvně, řekla, táta je na Prestona úplně fixovaný. Snažil jsem se ho zastavit, ale nedělej si s tím starosti, Preston na mě nejspíš ani nemyslí. Ne, to není pravda. Prestonovi na mě opravdu záleží. Než to Holly dořekla, zavěsil jsem. Při pomyšlení na Prestona se mi vrátily vzpomínky na naše časy v parku. Tenkrát jsem si nedokázala představit, že to dopadne takhle. Zanedlouho se Preston vrátil a nastoupil do otcovy daňové kanceláře. První rok dostal privilegium, že nemá přesčasy, a otec ho osobně vedl, já jsem mezitím pokračoval ve své obvyklé rutině přesčasů a práce o víkendech. I tak jsem ale pilně pokračoval ve své práci a získal si důvěru našich klientů. Mezenko, jsme opravdu vděční, že tě tu máme. Cítím se klidně, když je to ve vašich rukou. Klientova slova uznání se mi stala oporou, pak se stalo něco neobvyklého. Otec uspořádal pro Prestona uvítací večírek a překvapivě jsem byla pozvána i já. Vypadá to, že tví rodiče tě konečně začínají uznávat, poznamenal Elvin, ani náhodou. Když jsem na recepci, podobně jako na místě konání, sledoval, jak se rodiče baví s Prestonem, Elvin, který seděl vedle mě, se ke mně naklonil a pošeptal mi, že si myslí, že možná, jen možná, rodiče začínají uznávat mé úsilí, skoro jsem mu chtěla věřit. Po vší té dřině, kterou jsem do toho vložila, s touto slabou nadějí jsem se podíval směrem k rodičům a nečekaně se otec otočil a setkal se s mým pohledem. Poté, co něco řekl Prestonovi, se vydal směrem ke mně, netušila jsem však, že se chystá zničit všechna má očekávání. Mezenko, ode dneška máš ve firmě padáka, cože? Nemohla jsem uvěřit tomu, co jsem slyšela, zvlášť na takové oslavě. Myslela jsem si, že jsem se musela přeslechnout. Ale když jsem se podívala na otcovu tvář, nebylo v ní ani stopy povtipu. Cože? Zeptala jsem se, co si říkal. Co pak si mě neslyšel? Řekl jsem, že máš padáka,
ty bezcenný absolvente střední školy. Zbal si věci a okamžitě opusť firmu. Lpíš na tomhle místě jako parazit. Je to nechutné, přál jsem si, aby to bylo nedorozumění, ale nebylo. Myslel to vážně. Skutečnost, že se mě skutečně snaží vyhodit, mnou projela, a čím víc jsem myslela na všechno, pro co jsem pracovala, tím víc ve mně narůstal vztek. Poprvé jsem ten hněv vypustil a postavil se otci. Této firmě, tobě, jsem věnoval 20 let, od té doby, co jsem dokončil střední školu. Proč? Táta. Jak ses mohl k Blance chovat takhle, to už je příliš. Holly, která byla také pozvána, se pokusila zasáhnout, Preston převezme funkci ředitele stážisty. Co pak nechápeš, že mít tady jeho tetu s maturitou bude překážkou? Ne, odpověděl jsem, hele, to už zachází příliš daleko. Elvin se vísil do hovoru, zjevně rozuřený, když oslovil mého otce. Za všechny ty roky, co jsme spolupracovali, jsem Elvina nikdy neviděl tak rozlobeného. Pane, bez ohledu na to, jakou máte autoritu, jsou věci, které byste nikdy neměl říkat vlastnímu dítěti. A kdo si myslíš, že jsi, když se mnou takhle mluvíš? Jsem šéfem tohoto daňového úřadu. To, co říkám, je absolutní. Nebo bys chtěl být vyhozen spolu s ní, dokonce i vůči Elvinovi byl můj otec neústupný. Pokud by kvůli mé přítomnosti měl být vyhozen i Elvin, pak já, to stačí. Oba dva. Něco se ve mně zlomilo a klidně jsem jejich rozhovor přerušil. Zdálo se, že Elvin něco namítá, ale upřímně řečeno, nic z toho jsem nevstřebával. Zbalím si věci a ještě dnes odjedu. Děkuji vám za všechno, Mezenko, počkej. Sis, ignorujíc Hollyino volání, jsem vrhla poslední pohled na otce a vyběhla z místa konání, skoro jsem utekla. Bolelo mě, když jsem si uvědomila, že ať pracuji sebe víc, žádná z mých snah se k rodičům nedostala, ale s Holly a Elvinem po boku jsem nechtěla, aby mě viděli v tak žalostném stavu. Možná bylo na čase, abych přestala lpět na společnosti rodičů a snažila se prosadit sama jinde. Možná jsem mohl jen podporovat Prestona, svého synovce. Možná už nebyl můj čas. Později se budu muset Elvinovi náležitě omluvit. Když jsem běžela po temné cestě zpátky do firmy, vířily mi hlavou podobné myšlenky a cítila jsem, jak mi začínají přirozeně téct slzy. Nemělo smysl plakat, ale byla jsem odhodlaná proměnit tyto slzy v sílu. S tímto odhodláním jsem přestala běžet. Vytáhla z kapsy telefon a zavolala. Druhý den jsem obešla naše klienty a rozloučila se s nimi. Každý z nich vyjádřil lítost nad mým odchodem. A mnozí trvali na tom, že mě chtějí následovat do mé nové práce. Kupčení s klienty by však nebylo vhodné, i když jsem se snažil zdvořile odmítnout, nemohl jsem zastavit klienty, kteří chtěli změnit daňovou kancelář z vlastní vůle. Pevně trvali na tom, že mě chtějí jako svého poradce, a odmítali kompromisy. Byl jsem ohromen vděčností, hluboce se to dotklo mého srdce a vzhledem k tomu, že většina mých klientů se rozhodla následovat mě do nové kanceláře, nedokázala jsem před nimi zadržet slzy. Ano, jakmile byla včera večer potvrzena moje výpověď, zavolal jsem Simonu Fosterovi, řediteli daňové kanceláře, kterého jsem znal, a poté, co jsem mu celý příběh sdělil, mi nabídl místo. Muselo to pro vás být těžké, tady si budete moci odpočinout. Budeme rádi, když vás přijmeme. Simon byl neuvěřitelně přátelský a já si vzpomínám, jak jsem si před ním vylévala srdce. Dokonce jsem přes slzy blábolila o banálních věcech, ale on jen přikyvoval a trpělivě naslouchal. Vzpomínám si, jak byl milý. Pokud se k tobě tvůj otec chová podobně, klidně mě považuj za svou otcovskou figuru místo něj.
I po telefonu mi jeho slova připadala otcovštější než slova mých skutečných otců a postupně jsem pocítila odhodlání tvrdě pro něj pracovat. A tak jsem krátce po odchodu ze své bývalé pozice nastoupil na Fosterovu daňovou kancelář a vydal se vstříc novému cíli. Po několika dnech práce jsem tam postupoval lépe, než jsem očekával, s většinou mých bývalých klientů, kteří mě následovali, a s plnou podporou ředitele se zlepšil můj příjem i postavení ve Fosterově daňové kanceláři. Pocit Simonovy důvěry ve mne jen zvýšil mou motivaci a já jsem našel nové nadšení pro svou práci. Asi o týden později, po skončení práce, jsem zkontroloval svůj osobní telefon a byl jsem šokován, když jsem uviděl spoustu zmeškaných hovorů od svého otce. Byl jsem ohromen, protože mi nikdy předtím nevolal. Při poslechu jedné z hlasových schránek jsem zaslechl zprávu, že jeho daňová kancelář utrpěla obrovskou ztrátu klientů, což ohrozilo jejich finance. Preston je také pryč a společnost je v ohrožení. Udělej něco, pořád chceš pracovat v mé firmě, že ano. Když jsem slyšel otcovu sebestřednou prosbu, okamžitě jsem ukončil hlasovou schránku. Upřímně řečeno, už jsem v něm neviděl otce, mou pozornost však upoutala zmínka o tom, že Preston odešel, což mě znepokojilo. Rychle jsem zavolala Holly, která to zvedla a zněla naprosto vyčerpaně. Preston zřejmě podal výpověď, domů se nevracel a ubytoval se v hotelu. Byl frustrovaný otcovým autoritářským stylem řízení a chystal se přejít na jiný daňový úřad. Podle Holly vedla moje výpověď k tomu, že Elvin a ostatní zaměstnanci hromadně podali výpověď. Elvin. Ani jsem ho neoslovil, a přitom ho musel oslovit. Z ohleduplnosti ke mně ukončila jsem hovor s Holly a tupě zírala na seznam zmeškaných hovorů od otce na displeji telefonu. Po odchodu Prestona i Elvina a odchodu ostatních zaměstnanců a klientů jsem měla pocit, že osud otcovy firmy je v mých rukou. Vymazala jsem však zmeškané hovory z telefonu a opatrně ho zavřela. O několik měsíců později mi Holly oznámila, že daňová kancelář mých rodičů zkrachovala. Kvůli odlivu klientů a hromadným výpovědím zaměstnanců nemohla daňová kancelář mých rodičů dále udržet provoz a skončila zavřením. Zrovna si vzali půjčku na rekonstrukci kanceláře, takže se značně zadlužili. S pošramocenou pověstí mého otce je nepravděpodobné, že by nějaká daňová kancelář v oboru uvažovala o jeho zaměstnání. Od Holly jsem se dozvěděl, že otec nyní tráví dny prací na brigádách, zatímco matka se potýká s částečnými úvazky v maloobchodě a snaží se vyškrábat, aby splatili dluhy. Rád bych řekl, že jsem to slyšel od Holly, ale překvapivě to byl někdo jiný, kdo mě zasvětil do situace mých rodičů. Byl to Elvin. Elvin. Celá tvoje atmosféra se změnila, že? Vypadáš teď jako generální ředitel a tvůj oblek vypadá mnohem dražší než dřív, hej, všiml sis. Vlastně jsem vyhrál v loterii. 10 milionů dolarů, 10 milionů dolarů. Třes se. Stiž se. Ty se taky drž při zemi. Když Elvin náhle natáhl ruku a objevil se přede mnou, úplně mě zaskočilo, jak se nenuceně zmínil o výhře v loterii. Začal hrdě, ale brzy jeho tón změkl, když pokračoval. Pravdou je, že jsem tu výhru použil na založení vlastní firmy Wilson Tax Office. Teď jsem ředitelem a všichni zaměstnanci z firmy tvého otce mě požádali, jestli by se ke mně mohli přidat. Myslím, že jsem konečně pochopil, co to znamená být obdivován, jako si ty, Elvin. Žít z toho by bylo hezké, ale viděl jsem, jak tvrdě pracuješ, takže jsem nemohl jít jen tak po dobrém. Tak jsem se stal ředitelem, abych se o všechny řádně postaral a pracoval po tvém boku, rameno na rameni. Už teď si docela slušný ředitel. Je až nepříjemné, že se nechováš jako ty. A pracovat bok po boku. Vždyť si teď víš než já. Elvin, ze všech lidí. Ale musím říct, že tě nemám rád, zamiloval ses do mě, že jo.
Málem jsem mu ovinul ruku kolem ramen, abych ho sevřel v zápasnickém chvatu, ale rozhodl jsem se, že to neudělám. Místo toho jsme si dali ruce kolem ramen a společně se smáli a těšili se na to, co nám život přichystá. Potom jsem nechala Holly a Prestona, aby zůstali v mém bytě, než se zotaví, a dohlížela jsem na ně, zatímco jsem pokračovala v práci. Když se jim časem vrátila barva a chuť k jídlu, pozval jsem je jednoho večera na jídlo do restaurace. Tam jsme si všichni tři konečně o všem dlouze promluvili. Preston se mi svěřil, že byl stále více rozčarován otcovým autoritářským stylem řízení a po mém propuštění se rozhodl dát výpověď. Nemohl snášet zastaralé praktiky, které se rozcházely s teoriemi řízení, jež se naučil na Harvardu. Rozdělili nás pouze rodiče, ale jako rodina jsme mezi sebou nikdy neměli opravdové nepřátelství. Ačkoliv Holly a Preston neměli důvod cítit se provinile, rozhovory o minulosti jim občas vrhaly stín na tváře. Holly se však omlouvala za všechny útrapy, které mi podle ní za ta léta způsobila. Snažil jsem se ji ujistit, že nic z toho nebyla její vina. Ale ona trvala na svém. Vždycky byla tak upřímná, téměř až do morku kostí. Upřímně řečeno, děsí mě pomyšlení na to, co by se stalo, kdybys tam nebyla, sestřičko. Nemyslím si, že bychom já nebo Preston znovu nabrali sílu tak, jak jsme ji nabrali. No, já bych byla zničená, kdyby se tobě a Prestonovi nedařilo. Ale jsme rodina, takže je možná v pořádku, když si navzájem trochu víc dovolíme vidět naše chyby, nemyslíš? Ségra, jak už jsem řekla, mám v plánu dnes večer hodně pít, tak se o mě postarej, kdybych se úplně zřídila, co tě čeká, sestřičko. Zhluboka jsem se napila piva před sebou a několikrát hlasitě vydechla. Možná trochu dramatické, ale nechtěla jsem, aby se ti dva drželi zpátky, zvlášť když jsem si dala tu práci a přivedla je do restaurace. A tak jsme se společně napili, zasmáli se a slíbili si, že budeme pokračovat dál jako úzká tříčlenná rodina. O několik dní později jsem pomohl Holly a Prestonovi nastoupit na pěstounský daňový úřad, kde je Simon srdečně přivítal. Mám pocit, že se naše síla ztrojnásobila. Spoléhám na vás všechny. Neprohrajme s naším rivalem, Wilsonovou daňovou kanceláří. Všichni se na mě usmáli. Ano, pane. Od té doby Elvin spolu se svým týmem budoval pověst své kanceláře, a než jsme se nadáli, Wilsonova daňová kancelář se stala stejně známou jako pěstouni. Po Fosterově soutěživém duchu jsme se my tři stali ještě motivovanějšími. Jako jednotná rodina jsme si slíbili, že budeme tvrdě pracovat pro ředitele i pro naše klienty, odhodláni vydávat ze sebe každý den to nejlepší. Rodiče finančně podporovali podnikání mé sestry a zároveň na mě přenášeli dluhy. Nyní se chtějí s dcerou znovu zblížit, ale šokující pravda, kterou jsem odhalil, všechno změnila. Nikdy by mě nenapadlo, že o tom budu veřejně psát, ale teď hledám na internetu rady ohledně rodinných problémů u cizích lidí. Jmenuji se Lucy a je mi 32 let. Téměř 8 let byl můj vztah s rodiči odtažitý, ale najednou se mi snaží znovu vstoupit do života. Nejsem si jistá, jak se s tím vypořádat, a tak zoufale potřebuji názor třetí strany. Pro pochopení mého pozadí je zásadní znát prostředí, ve kterém jsem vyrůstala. Vyrůstala jsem v malém městě v Ohiu. Jsem nejstarší dcera, a když mi byly 2 roky, narodila se mi sestra Vanessa. Vanessa se narodila jako zlaté dítě, přirozeně okouzlovala lidi, vynikala ve sportu a byla společenská a atraktivní. Já jsem naopak byla plachá a soustředěná na studium. Moji rodiče, zejména otec, vždy projevovali větší zájem o Vanessu než o mě. Můj otec, kdysi hvězda středoškolského fotbalu, nikdy neopustil ty slavné časy, s nadšením trávil hodiny na dvorku a učil Vanessu perfektní přihrávku po spirále, protože projevovala zájem o sport. Já jsem si mezitím na naší verandě četl knihy. Moje matka nebyla tak okatě zaujatá jako otec, ale přesto Vanessu upřednostňovala.
Zatímco Vanessiny kresby chválila a vystavovala je na lednici, na mých vysvědčeních, která byla samé jedničky, pouze poznamenala dobře, Lucy, mám hořkou vzpomínku na to, jak jsem v 10 letech vyhrála první cenu na vědeckém veletrhu. Můj projekt se týkal obnovitelných zdrojů energie a já se těšila, až ho ukážu rodičům, ti však byli zaneprázdněni oslavou Vanessina přijetí do fotbalového týmu a mou cenu přehlédli. Postupem času se na střední škole zvýhodňování ještě více projevilo. Věnoval jsem se studiu. Chodil do debatního a matematického kroužku a byl jsem odhodlaný studovat na prestižní univerzitě a stát se lékařem, mezitím Vanessa bez námahy vynikala svým šarmem a sportovními schopnostmi. Stala se z ní hvězdná rozehrávačka a její život byl naplněn schůzkami s přítelem a večírky téměř každý večer, živě si vzpomínám na události našeho maturitního večera. Týdny jsem si připravovala svůj projev jako premiantka. Stál jsem na pódiu a hledal v publiku svou rodinu, byl tam můj otec, ale byl zaneprázdněný focením Vanessy. Byla vzadu, smála se a povídala si s přáteli, máma se zdála být o něco pozornější, ale stále se soustředila na Vanessu. I když mě přijali na prestižní univerzitu, měla jsem pocit, že mě sestra vždycky zastínila. Dokonce i během mých úspěchů zpočátku jsem byla nadšená, když jsem dostala dopis o přijetí, ale ta radost brzy vyprchala. Seděli přede mnou rodiče a říkali, že mě nemohou finančně podporovat, mysleli si, že mají úspory, ale kvůli nečekaným výdajům se jim nedostávalo prostředků, šokovaný. Ale odhodlaný jsem se rozhodl, že si školné budu řídit sám, vzal jsem si studentskou půjčku a pracoval na částečný úvazek, abych mohl školu dokončit. Bylo to těžké, ale jsem hrdá na to, že jsem to zvládla sama, žonglovala jsem mezi prací doučovatelky a asistentky v knihovně a v létě jsem pracovala na noční směny v non-stop bistru. Někdy jsem byla tak unavená, že bylo těžké udržet během vyučování otevřené oči, ale pořád jsem se snažila. Vanessa se naopak rozhodla, že vysoká škola není pro ní. Přes den pracovala v místní autodílně a noci trávila v barech nebo na večírcích, rodiče si s jejím životním stylem nedělali žádné zvláštní starosti, jen se smáli a říkali, to je Vanessa, která potvrzuje, že si užívá přítomnosti. V posledním ročníku vysoké školy jsem se dozvěděla šokující skutečnost. Vanessa se náhle rozhodla, že si založí vlastní autoservis, a rodiče jí poskytli plnou výši počátečního kapitálu, stejné peníze, které prý neměly na mé vzdělání. Bylo to neuvěřitelné, já jsem se potýkal s rostoucími studentskými půjčkami a musel jsem volit mezi nákupem učebnic a slušným jídlem, zatímco rodiče ty peníze tajně šetřili pro Vanessu. Když jsem je konfrontoval, obhajovali svou volbu. Jejich logika byla taková, že Vanessa nemá vysokoškolský titul a peníze potřebuje. Říkali, že já jsem chytrý a jako lékař si dobře vydělám, takže to pro mě nebyl problém. Zdálo se, že je nezajímají obrovské dluhy a stres, kterému jsem byla vystavena. To byl můj bod zlomu, poté jsem dokončil studium, pokračoval na lékařské fakultě a přerušil většinu kontaktů s rodinou. I když jsme se stýkali během velkých svátků, rozhovory byly krátké a povrchní, ve 2. ročníku medicíny jsem si bez pomoci rodičů slíbil, že uspěji, a soustředil jsem se na studium. Tehdy jsem potkala Bena. Byl to student práv, inteligentní a přemýšlivý, s ním jsem se poprvé cítila skutečně pochopená a oceněná. Začali jsme spolu chodit a on se stal mou silnou oporou, vždy vyslechl mé rodinné problémy a nikdy nekritizoval mé rozhodnutí se od nich po ukončení studia distancovat. S Benem jsme se vzali, přestěhovali se do Seattlu a začali nový život, přičemž jsme se distancovali od bolesti z minulosti mé rodiny. Před 2 lety jsme přivítali na svět dceru Nicole a začali tak novou kapitolu rodičovství. Nicole mi připomíná mé vlastní dětství a já jsem se zapřísáhla, že se bude cítit milovaná a podporovaná,
ať už si zvolí jakoukoliv cestu. V současné době se mi daří v kariéře očního lékaře. Ben vyniká ve své práci prodavače a Nicole je čilá dvouletá holčička, která nám každý den přináší radost. Život nás naplňuje, ale dopad zrady mé rodiny v minulosti stále přetrvává. Před několika týdny jsem po dlouhé době vedla znepokojivý rozhovor se svou matkou. Do telefonu plakala, Vanessino podnikání zkrachovalo a ona se vrátila bydlet k mým rodičům. Dělala špatná rozhodnutí. Nahromadily se jí dluhy a byla nezaměstnaná. Nakonec byli rodiče nuceni zastavit svůj dům, aby ji mohli podporovat, najednou se ozvali, chtěli se znovu spojit a doufali, že se setkají se svou vnučkou. Otec mi řekl, že je hrdý na to, čeho jsem dosáhla, a chtěl by mi to vynahradit. Někde chci projevit vděčnost za výchovu, kterou mi rodiče dali. Koneckonců jsou to stále moji rodiče a já se cítím osamělý, když jsem se jim odcizil, dělám si starosti s tím, abych Nicole držela dál od prarodičů, ale hněv a bolest ve mně vyvěrají z jiného úhlu. Ben mi radí, abych je vyslechla, ale dává přednost mému bezpečí a nechce, aby mi znovu ublížili. Nabídl mi, že bude po mém boku jako podpora a nárazník, až budu s rodiči mluvit. Jsem rozpolcená mezi touhou po rodině a potřebou chránit se před další bolestí. Bojím se pustit rodiče zpátky do svého života. Pokud mi znovu ublíží nebo mě budou používat jako finanční berličku, jak bych to měla řešit? Teď, když Vanessa upadla v nemilost, se při setkání s Nicole obávám, že by moje minulost mohla ovlivnit její budoucnost. Nakonec jsem se rozhodla, že se s rodiči sejdu, a navrhla jsem klidnou kavárnu poblíž svého pracoviště, aniž bych do toho zpočátku zapojila manžela nebo dceru. Chtěla jsem rodiče nejprve vyslechnout, než je seznámím se svou rodinou. Dny předcházející setkání byly plné úzkosti, přistihla jsem se, že na Bena vyjíždím kvůli banálním věcem a noc předtím jsem skoro nespala, když šla Nicole spát, zůstala jsem chvíli v jejím pokoji, pozorovala její klidnou spící tvář a přemýšlela, jestli jsem se rozhodla správně. Ráno v den schůzky jsem dorazila do kavárny dřív, než bylo naplánováno, a vybrala si místo v rohu, aby si mě nikdo nevšiml. Moji rodiče vždycky chodili pozdě na školní akce, debaty, vědecké veletrhy a slavnostní promoce. Obvykle to bylo kvůli Vanesse. Oproti očekávání však tentokrát dorazili dřív. Viděla jsem je oknem. Jak jdou ke kavárně. Vypadali starší a unavenější než předtím, matčiny vlasy byly úplně bílé a otcovy vlasy byly řidší než dřív. Jejich ramena byla kulatější, a když vešli do kavárny, chvíli jsme se na sebe jen dívali, matka ke mně přistoupila a pevně mě objala. Nejdřív jsem byla z jejího projevu náklonnosti zmatená, ale postupně jsem jí obětí opětovala. Otec stál vedle mě a tvářil se mírně nesvůj. Pobídl jsem je, aby se posadili, a nechal je nejdřív promluvit. Většinu řeči vedla moje matka. Přiznala, že se k sobě v minulosti chovali nespravedlivě, a začala omluvou. Otec také vyjádřil, jak je hrdý na mé úspěchy, a litoval, že mě nepodporoval víc. Pak vyšla najevo překvapivá skutečnost. Jeden z důvodů, proč mě chtěli kontaktovat, souvisel s Vanessinou situací. Její podnikatelský neúspěch nebyl jen bankrot, ale i dluhy způsobené pochybnými obchody a hazardními hrami. Aby ji rodiče mohli podporovat, museli prodat svůj prázdninový dům a vzít si druhou hypotéku. Když jsem je poslouchal, vybavilo se mi mnoho vzpomínek. Než jsem odjel na vysokou školu, požádal jsem o půjčení prázdninového domu na týden během léta, tehdy to odmítli s tím, že ho využívají. Později jsem ale zjistil, že tam Vanessa s kamarádkami bydlela celý měsíc. Po tichém vyslechnutí jejich příběhu jsem se zhluboka nadechl a otevřeně vyjádřil své pocity. Konkrétně jsem se zmínil o tom, jak upřednostňovali Vanessiny rozmary a přehlíželi mé úspěchy. Mluvila jsem o nocích,
kdy jsem probrečela spánek, a ptala jsem se, proč mě během mých univerzitních let více nepodporovali. Musela jsem prodat notebook, který mi dala babička jako dárek k promoci, abych pokryla náklady na učebnice, a mluvila jsem o únavných nocích, kdy jsem se vracela domů z jídelny páchnoucí tukem, zatímco rodiče podporovali Vanessin okázalý životní styl. Otec se snažil jejich jednání ospravedlnit, ale já jsem ho zarazila, připomněl jsem mu. Jak se šel podívat na Vanessin fotbalový zápas místo na vítězství mého debatního týmu ve státním šampionátu. Přijal jsem jejich omluvu, ale zároveň jsem jim řekl, že dlouholetá zranění a zanedbávání minulosti jen tak nezmizí, pokud budou chtít náš vztah napravit. Budou muset dodržovat podmínky, které jsem stanovil, což bude vyžadovat jejich čas a úsilí. Dotkl jsem se také Vanessiny současné situace. Mám pro ni pochopení, ale dal jsem jí jasně najevo, že nemám zájem být její záchrannou sítí nebo znovu soutěžit o jejich pozornost. Můj život a nyní i můj manžel a dcera jsou mými prioritami. Když jsem mluvila, v jejich tvářích se objevila bolest a lítost. Matka tiše ronila slzy a otec jakoby v průběhu rozhovoru rychle stárnul, i když jsem cítila záchvěv viny za to, že jsem jim způsobila bolest. Ulevilo se mi, že jsem tyto pravdy vyslovila. Rozhovor skončil se smíšenými pocity a rozhodli jsme se postupovat opatrně. Zmínil jsem se, že občasné telefonáty by byly v pořádku, ale zatím jsem neměl v plánu se s nimi přímo setkávat nebo jim Nicole představovat. Vysvětlil jsem, že pochopení bude vyžadovat čas, a zdůraznil jsem, že je důležité respektovat hranice, které jsem stanovil. Při odchodu z kavárny jsem pocítil směs smutku a úlevy. Nebylo to vřelé usmíření, jaké by lidé mohli očekávat, ale upřímný dialog byl nutný. Cestou k autu jsem uvnitř vozu chvíli přemýšlel, když jsem se vrátil domů, Ben na mě čekal a objal mě, jakmile mě uviděl. Sedli jsme si na pohovku v obývacím pokoji a já se s ním podělil o události dnešního dne. Poslouchal mě bez odsuzování a tu noc mi poskytl útěchu a podporu, když jsem ležela v posteli a Ben se mě zeptal, jak se cítím, odpověděla jsem, že si nejsem jistá. Cítila jsem se lehčí, jako by ze mě spadlo dlouho nošené břemeno, ale zároveň jsem pocítila bolest starých ran, které se znovu vynořily. Jsem v procesu, kdy si vše urovnávám, a mám pocit, že jsem vykročila směrem k uzdravení. Ale budoucnost stále není jasná, jsem si vědom obtíží a mnoha výzev, které je třeba ještě překonat, ale cítím, že obnovit po dlouhé době nějaké spojení s rodiči by mohlo být možné. Od setkání s rodiči uplynul měsíc. Proběhlo několik telefonátů, ale rozhovory byly krátké a poněkud rozpačité. Moje matka se velmi snaží, možná až příliš, kontaktuje mě častěji, než bych si přál, a vždycky se ptá na Nicole. Kvůli tomu jsem si musel stanovit patřičné hranice. Řekla jsem jí, že musí splnit určité podmínky, aby se mohla stát skutečně Nicolčinou babičkou. Minulý týden mi volala a 20 minut mluvila o hračce, kterou koupila pro Nicole. Přerušila jsem ji a upozornila, že je nevhodné dávat předčasné dárky, když se s Nicole ještě ani nesetkala. Matka vypadala, že se jí ta poznámka dotkla, ale já jsem si stála za svým. Konverzace s mým otcem jsou naopak zdrženlivější a naše jediná diskuse byla strnulá a napjatá. Bojuje se svou pýchou a je pro něj obtížné přiznat léta trvající nedorozumění. V našem rozhovoru se ptal především na mou práci a snažil se pochopit život, který jsem si vybudoval sám. Rozvinulo se však nečekané drama. Znovu se objevila moje sestra Vanessa. Asi 2 týdny po setkání s rodiči jsem od ní dostal dlouhý e-mail. Omlouvala se za své chyby a žádala o pomoc. Litovala, že mi svým jednáním zničila život a využila naše rodiče, a přála si, aby byla lepší sestrou. Při čtení toho e-mailu se mi vybavilo mnoho vzpomínek. Například na incident na střední škole,
kdy Vanessa bez dovolení použila moje auto a měla nehodu. Rodiče se tehdy zlobili, ale Vanessu k odpovědnosti nevyhnali a opravu zaplatili. V důsledku toho jsem musel měsíc jezdit do školy autobusem, zpočátku mě Vanessin e-mail dojal. Vypadalo to jako upřímný pokus o usmíření, ale když jsem četl dál, její skutečné záměry byly jasné. Ve skutečnosti po mně chtěla peníze, byla přesvědčená, že její nový podnikatelský záměr, prodej gurmánských hotdogů z food trucku, vyřeší všechny její problémy. A žádala mě o finanční podporu. Cítil jsem se naštvaný, i po tolika letech ve mně stále viděla jen zdroj peněz. Její navrhovaný biznis byl abstraktní a nedospělý a já jsem cítil, že se nepoučila z předchozích neúspěchů. Na e-mail jsem neodpověděl, ale místo toho jsem kontaktoval naše rodiče. Rozhovor byl velmi napjatý. Když jsem se zeptal na e-mail od Vanessy, přiznali, že ji vlastně nabádali, aby mě kontaktovala. Věřili, že usmířením se naše rodina opět spojí. V tu chvíli jsem už nedokázal udržet klid. Poukázala jsem na to, že právě jejich pokus o manipulaci byl důvodem, proč jsem se rozhodla vychovávat Nicole sama. Připomněl jsem, jak Vanesse odpustili její neodpustitelné činy, od podvádění při testech na střední škole až po propuštění po řízení pod vlivem alkoholu ve 20 letech. Zdůraznila jsem, že nemám v úmyslu financovat Vanessin projekt a už jen pomyšlení, že by mě o to požádali po tom všem, co se stalo, mě zraňovalo. Pokud to byl jejich způsob nápravy, pak se měli hodně co učit o respektu a hranicích. Telefonát skončil tím nejhorším možným způsobem. Matka znovu plakala, otec se bránil a já se třásl vzteky. Měla jsem pocit, že veškerý pokrok, kterého jsme dosáhli, je zničen. Když jsem se uklidnila, vedla jsem s Benem hluboký rozhovor. Vždycky mi byl oporou a po celou dobu mě povzbuzoval. Když jsem to nejvíce potřeboval, poskytl mi jasný náhled. V této chvíli jsem cítila, že udržet si odstup od rodiny je nejlepší řešení. Zdálo se, že důvěra, kterou jsem si váhavě znovu vybudoval, se vytratila, a já potřeboval čas, abych si vše urovnal. I když jsem se cítil zklamaný a rozbolavělý, byla ve mně i část, která cítila úlevu. Tento incident ukázal, že mé instinkty se nemýlily. Moje rodina stále skutečně nechápala bolest, kterou mi způsobila, a nerespektovala hranice, které jsem jí stanovil. Je to tvrdá pravda, ale právě teď je důležitá. Zaměřuji se na svou vlastní rodinu. Ben a Nicole jsou pro mě nejdůležitější a pracuji na tom, aby problémy s mými rodiči a Vanessou neohrozily štěstí, které jsme vybudovali. Když jsem včera večer ukládala Nicole do postele, požádala mě, abych jí přečetla Strom darování. Při čtení příběhu jsem si připomněl, jak odlišné je moje pouto s ní ve srovnání s poutem s rodiči. Chci, aby poznala hodnotu toho, že ji někdo miluje bezpodmínečně. Nejen za to, co jí může poskytnout. Dnes ráno jsem rodičům poslala stručný e-mail s žádostí o čas, který jsem potřebovala. Řekla jsem jim, že se ozvu, až budu připravená. Dále jsem jim dala jasně najevo, že jakýkoliv budoucí vztah bude záviset na tom, zda pochopí, jaký odstup potřebuji, a zda mě nebudou používat jako prostředek k řešení problémů s Vanessou, ale budou se ke mně chovat jako k rovnocennému členu rodiny. Zatím se mi neozvali a já nevím, jak se k celé situaci staví. Na jednu stranu cítím klid, na druhou stranu se obávám, že na usmíření možná rezignovali. V současné době žijí své dny v klidu. Mám hodně práce v nemocnici a nedávno jsem s Benem oslavila Nikolčiny 3. narozeniny. Abych se v životě posouvala dál, rozhodla jsem se soustředit na světlejší stránky a nezabývat se minulostí. Od mé poslední aktualizace uplynulo 6 měsíců. A tak jsem si řekla, že je na čase vás informovat o současné situaci. V mé rodině a v mém myšlení došlo k významným změnám, zejména pokud jde o mé rodiče a Vanessu.
Po incidentu s Vanessyným e-mailem jsem si od nich udržoval odstup. Nadále jsem ignoroval telefonáty a zprávy, místo toho jsem se soustředil na svou práci a blízkou rodinu. Období prázdnin bylo obzvlášť náročné, ale bylo nezbytné pro zachování mého duševního zdraví. Asi před 3 měsíci jsem dostal ručně psaný dopis od svého otce. Na rozdíl od digitální komunikace mi připomněl jeho důvěrně známý rukopis. Připomněl mi nezapomenutelná přání k narozeninám a vzkazy z dětských krabiček od oběda, než se Vanessa narodila. Ten dopis dramaticky změnil situaci, jeho jednání bylo něčím, co jsem od něj nečekal. Nabídl v něm upřímnou omluvu, tato omluva přiznávala předsudky, které vůči Vanesse projevoval, bolest, kterou mi v minulosti způsobil, a různé chyby, jichž se při pokusu o usmíření dopustil. Nesnažil se ospravedlnit ani o nic nežádal, pouze vyjádřil hlubokou lítost a ochotu k nápravě. Rozhodla jsem se však počkat, až budu připravena reagovat. Hluboce se na sebe podíval a odhalil, jak jeho nejistota ovlivnila jeho chování. Přiznal také, že se snažil dosáhnout seberealizace nepřímo prostřednictvím Vanessiných sportovních úspěchů, protože měl pocit, že se mu v profesním životě nedaří. Vyjádřil hrdost na mé studijní úspěchy, nicméně přiznal, že nikdy nevěděl, jak ji dát najevo. Tón jeho dopisu, psaného rukou a zjevně promyšlenějšího než dříve, mě utvrdil v tom, že byl po čase upřímně zvážený. V důsledku toho se naše rozhovory staly častějšími, a i když byly někdy trapné, byly rozhodně upřímnější než dříve. To znamenalo nový začátek v obnově komunikace v naší rodině, začal projevovat zájem o mou profesi a rodina mi začala skutečně naslouchat, když jsem se dělila o své každodenní zážitky. Tato podpora byla neuvěřitelně povzbuzující a umožnila mi sdílet aspekty mého každodenního života. Navíc se v poslední době začal mnohem otevřeněji vyjadřovat o obtížnosti přiznat si své chyby a o hlubokém strachu z možné ztráty dítěte. Tato změna svědčí o jeho růstu a je významným pokrokem v našem vztahu. Když se blížily Nikoliny narozeniny, zeptal se, co by jí měl dát. Místo pouhého svolení jsem navrhla, abychom si tento výjimečný okamžik užili společně prostřednictvím videohovoru. Radost v jeho tváři, když Nicole otevřela své hračky, byla ryze srdečná. Doktorská herní souprava, kterou vybral, byla jedinečná, něco, co jsem nikdy předtím neviděla. Čímž měla pro Nicole i pro nás všechny hluboký význam, situace s matkou a Vanessou zůstává komplikovaná. Matka však začala k našemu vztahu přistupovat s větší péčí a její drobné činy a gesta tuto změnu naznačují. Například občas posílá e-maily s rodinnými recepty a starými fotografiemi, které propojují minulost a současnost, aniž by mě tím zatěžovala. Mezitím se Vanessa začala léčit ze své závislosti na hazardních hrách a po dlouhém období nestability si zajistila stabilní práci. Zatím mě přímo nekontaktovala, ale možná je to pro ní a naši rodinu v tuto chvíli ta nejlepší volba. Otec mě informoval, že Vanessa aktivně navštěvuje anonymní setkání gamblerů a začala splácet některé dluhy, které má u našich rodičů. I to je pozitivní znamení v procesu jejího zotavování. Tyto události hluboce změnily můj pohled na život a na to, jak reaguji na svou rodinu. Nemůžeme změnit minulost ani zcela ovlivnit jednání naší rodiny, ale mohu si vybrat, jak na ně budu reagovat. Vědomě pracuji na tom, abych se zbavil dlouho zadržovaného hněvu a zášti. Není to snadný proces a jsou dny, kdy necítím žádný pokrok, ale když se bolesti z minulosti znovu vynoří, snažím se jít dál. Díky překonávání těchto výzev jsem si znovu začal vážit své rodiny. Ben je mi spolehlivou oporou, ať už potřebuji radu, nebo jen někoho, kdo mě vyslechne. S tím, jak Nicole roste, je pro ní stále důležitější také pomoc při porozumění rodině. Minulý víkend jsme si užili piknik v místním parku. Když jsem sledovala Bena, jak si hraje s Nicole na houpačkách, vychutnávala jsem si chvíle klidu, které byly v poslední době vzácné.
ať už se s rodiči nebo Vanessou stane cokoliv, mám rodinu založenou na lásce, důvěře a vzájemném respektu. Každý den prožíváme s péčí, beze spěchu, a přesto se ničeho nevzdáváme. V mém životě jsou Ben a Nicole mými největšími prioritami a jsem také opatrně optimistická, pokud jde o zacelení některých rozporů, které se vytvořily s mými rodiči. Tato cesta byla neuvěřitelně náročná. Ale přinesla mi řadu lekcí, naučila jsem se mnoho o odpuštění, stanovení hranic a složitosti rodinných vztahů. Ať už se stane cokoliv příště, jsem si jistý, že jsem připraven to náležitě zvládnout. Protože táta brzy odejde, budu to ještě chvíli snášet. Jsi hrozný, Gregu, že? I když v poslední době jsem se na něj možná díval jen z hlediska finanční hodnoty, nepříjemný rozhovor mezi bratrem a jeho ženou. Náhodou jsem ten rozhovor zaslechl a otcův obličej vypadal smutněji než kdy jindy, což mi způsobovalo nesnesitelnou bolest. Když jsem stál vedle otce a nemohl mlčet, sáhl jsem po klice, abych ho přerušil, ale on mě chytil za ruku a zavrtěl hlavou. Neboj se. Je tu jen jedna věc, se kterou potřebuju pomoct, nečekané opatření, které zvažoval proti mému bratrovi a jeho ženě. Já jsem Susan Owenová. Je mi 58 a pracuji na místní osteopatické klinice, kde se starám o recepci a různé povinnosti. Jsem stejně stará jako můj manžel Robert a máme 28letou dceru. Vzali jsme se v 25 letech a po potížích s početím se nám dcera narodila, když mi bylo 30 let, po léčbě neplodnosti. Nedávno se rozhodla vdát a odstěhovala se z domu, i když se někdy cítím osamělá, protože jsem byla zvyklá žít se 3 lidmi, mám z dceřina manželství radost. Vždycky jsem se chtěla vyhýbat konfliktům a žít v klidu, ale konkrétní osoby toto přání ohrožovaly. Můj bratr Greg má zcela opačnou agresivní osobnost a jeho rošťárny se mi nelíbily už od dětství. V dětství zničil plyšovou hračku, na které jsem lpěl, a záměrně ke mně přikládal hmyz, který jsem neměl rád. Zvlášť památné bylo, když vypustil do řeky mou ceněnou zlatou rybku, kterou jsem dostal. Pamatuji si, že jsem tehdy hodně brečel, a dodnes jsem na to nezapomněl. Když Greg dospěl a začal žít sám, naše vzájemné kontakty výrazně poklesly a mně se vnitřně ulevilo. Doufal jsem, že se s ním budu stýkat co nejméně, ale ku podivu Robert a Greg pracovali ve stejné firmě. Když Robert dostal práci, věděl jsem, že pracuje ve stejné firmě jako Greg, ale protože byli v různých odděleních, záměrně jsem to Robertovi neřekl. Protože jsem se snažil minimalizovat své zapojení do Gregových vztahů, Robert byl stejně jako já pacifista a neměl rád konflikty. Jeho mírnou povahu rodiče velmi oceňovali. Chodili jsme spolu od vysoké školy, od začátku jsme uvažovali o svatbě a už jsme se seznámili s oběma rodinami, když se Robert ujal významného projektu v práci, uspěl a byl hladce povýšen. Náš život se stabilizoval a my se rozhodli vzít. Přibližně v té době si Greg přivedl ženu, kterou si chtěl vzít, Kate, která se stala faktorem narušujícím můj poklidný život. Jednoho dne, když jsme doma odpočívali na gauči, zazvonil zvonek u dveří. Vrátil jsem se a přivedl jsem ji s sebou. Ten okamžik byl mým prvním setkáním s Kate a její osobnost se od té mé značně lišila. Podobala se osobnosti mého bratra, Kate, Gregova spolužačka. Byla o 2 roky starší než já, měla světle hnědé vlasy a křiklavé líčení, které vypovídalo o jejím neklidu. Ačkoliv by člověk neměl soudit jen podle vzhledu, ve chvíli, kdy jsem ji uviděl, jsem si nemohl pomoct, ale cítil jsem, že naše pohledy na svět jsou odlišné. Ráda vás poznávám, jsem Gregova sestra Susan. Doufám, že si budeme rozumět. V reakci na můj pozdrav si mě Kate chladně prohlédla a řekla, aha, ty jsi Susan. Je nepříjemné, že se vdáváme ve stejnou dobu, no, nedá se nic dělat. Těšila jsem se na to,
ale její způsob řeči mi byl trochu nepříjemný. Svatbu jsme plánovali už dlouho, a přestože jsem ji už probírala s rodiči, to, že se mnou mluví takovým způsobem, mě dráždilo, ale své emoce jsem skrývala, protože to bylo naše první setkání. To je pravda, Kate, že? Budu ráda, když budeš k naší dceři laskavý. Pojďme spolu všichni vycházet a žít v míru. Můj otec, v této oblasti již mnoho let uznávaný pediatr, okamžitě navázal, vždy usměvavý, laskavý a dobrosrdečný. Ještě jsem nepotkala nikoho, kdo by mého otce neměl rád. Chtěla jsem mít stabilní život, protože jsem vyrůstala na pozorování svých rodičů, zatímco bouřlivému životu jsem se bránila jako něčemu z televizního dramatu. Setkání s Kate ve mně vyvolalo špatný pocit. Po svatbě jsme s Gregem žili v klidu, ale náhlá událost všechno změnila. Bylo to Robertovo povýšení. Greg byl starší a ve firmě pracoval déle než Robert, ale Robert byl povýšen a stal se Gregovým přímým nadřízeným. Tato společnost se neřídila typickým systémem seniority, ale přijala meritokracii. Robertova práce byla velmi pečlivá a reagoval přesně tam, kde bylo potřeba. Z jeho schopností vyplývalo, že mu vyšší vedení i kolegové hluboce důvěřovali a vážili si ho. O jeho povýšení bylo rozhodnuto bez jediné námitky v návaznosti na úspěch velkého projektu, kterého se ujal ještě před naší svatbou. Můj starý kolega, který pracuje na stejném místě, mi občas poskytuje důvěrné informace. Když nás můj otec pozval domů na oslavu Robertova povýšení, neinformoval o tom Grega s ohledem na jeho pocity, ale Greg viděl naše auto a přijel k nám domů, protože bydlel nedaleko. Co to děláš, tati? Vylučuješ nás a připravuješ luxusní jídlo. Dáváš přednost zeťovi před vlastním synem. Ne, odpověděl jsem. Opravdu tomu tak bylo. Je neodpustitelné, jak se k tobě, Gregu, chovají, tak špatně, když už si na dně kvůli tomu, že tě nepovýšili, že taky ventilovali svůj nelogický hněv. Oslava měla začít ve veselé atmosféře, ale zničila ji tahle nenadálá událost. Tak to přece není. Greg je taky důležitý, ale Robert už je můj syn. Je přirozené oslavovat dobré zprávy. Jestli jsi rozrušená, tak se ti omlouvám. Ahoj. Tak se můj nevinný otec omluvil. Tati, neomlouvej se. Gregu, moje povýšení je také díky podpoře všech. Co kdybychom dnes večer vynechali oslavu a jen si pochutnali na výborném jídle? Zeptal jsem se. Když to Robert navrhl, oba se neochotně posadili a společně si vychutnali jídlo. Po večeři, když jsme odpočívali v obývacím pokoji, jsme otci vyprávěli o naší léčbě neplodnosti. Chápu, vlastně i nám s Gregem bylo díky léčbě neplodnosti požehnáno. Aha, řekl jsem. Tato nová skutečnost mě ohromila. Opravdu, to jsem netušil. Byl ten proces náročný. Pro mámu to bylo těžké. Nemohla jsem toho moc dělat. O čem to mluvíš? Vždyť právě díky tátově spolupráci jsme mohli mít děti. To je pravda. Tato láskyplná výměna názorů byla uklidňující. Vědomí, že kolem nás existují úspěšné příklady léčby neplodnosti, nás motivovalo k dalšímu snažení. Greg a Kate, kteří byli nahoře, však sešli dolů a přerušili nás pohrdavým tónem, jaká Susan podstupuje léčbu neplodnosti. Jaká Susan? Zeptal jsem se. Poté Kate Gregovi něco pošeptala. Vlastně jsem chtěla počkat až do 2. trimestru, ale já jsem vlastně těhotná. To je pravda, řekla jsem. Začalo náhlé přiznání těhotenství. Zdálo se, že všichni nedokážou skrýt překvapení. Ach, je to tak. To je opravdu důvod k oslavě. Opravdu. Byla jsem šokována náhlým oznámením, ale prosím, dbejte na své zdraví. Gratuluji vám k těhotenství.
Ze srdce jsem vyjádřila svou radost, Kate se však tvářila potěšeně, jako by ji to nepřesvědčilo. Protože věděla, že podstupuji léčbu neplodnosti, možná mi těhotenství oznámila záměrně v tuto dobu. Navzdory Kateinu oznámení jsem nebyl šokován, spíše jsem jí k těhotenství upřímně pogratuloval. Později se Gregovi a Kate narodila dcera a my jsme pokračovali v našem úsilí o léčbu neplodnosti. Po 3 letech léčby se nám konečně narodila dcera, byl to poslední pokus o mimotělní oplodnění poté, co jsme se rozhodli žít jen ve dvou, a dcera se stala členem naší rodiny. Během léčby mi Robert navrhl, abych kvůli dojíždění a citové zátěži dala výpověď v práci. Zůstala jsem tedy doma jako žena v domácnosti, vyhýbala jsem se tedy rozhovorům s Kate, které by mohly obsahovat sarkasmus, a co nejvíce jsem minimalizovala kontakt s ní. S narozením naší dcery se však mé pocity změnily a návštěvy v domě mých rodičů se opět začaly zvyšovat. Hele, Susan, tvoje dítě má tak malé oči, až je to trochu k pláči. Ale vždyť vy oba máte taky malé oči, ne? První poznámka, kterou pronesla při setkání s mou dcerou, byla příznačně bezohledná, v tu chvíli jsem znovu silně pocítila, že se chci jakémukoliv vztahu s touto osobou vyhnout. Kate vždycky chtěla vypadat dobře. Nedělej si s tím starosti. Nedělejte si starosti. Mně to nevadí. Díky matčině útěše po Katejných sarkastických poznámkách se mi podařilo zachovat klidné chování. Mami, můžu si tu rýži vzít domů? Právě jsem koupila novou rýži. Nebuď tak lakomá. Rýže nám doma došla, haha. Než matka stačila souhlasit, Kate už vzala pytel rýže a odešla z domu. Podle mé ustarané matky ji navštěvuje několikrát týdně a bez dovolení si odnáší potraviny a věci denní potřeby. Kateino nerozumné chování mě jen překvapilo. Uprostřed těchto každodenních událostí jsem od matky dostala zprávu, že otec náhle skolaboval. Byl stále aktivní jako lékař a každý den tvrdě pracoval pro své pacienty. Vzhledem k jeho věku jsem se vydal do nemocnice, abych mu navrhl odchod do důchodu, ale když jsem dorazil, byl plný energie jako vždy. Chvíli jsem byl zmatený, ale rychle se mi ulevilo, než jsem se však stačil uklidnit, začala mluvit matka. Susan, tvůj otec má vlastně rakovinu. Cože? Rakovinu? Právě ho přivezli. Jak to můžeš vědět tak brzy? Vlastně jsme to nějakou dobu tajili, že má rakovinu. Při tom šokujícím odhalení jsem o ně měl. Tati, věděl jsi o té rakovině? Jako lékař ano. Ale když jsem si toho všiml, bylo už pozdě. Pravděpodobně mi zbývají asi 3 měsíce. Obvykle veselý a optimistický otec byl toho dne mírně rozčilený. Tati, proč si nám to neřekl dřív? Řekl jsem, že když jsem se rozplakal, chtěl jsem minimalizovat dobu, kdy budete všichni smutní, je mi to opravdu líto. Otec vypadal, že toho lituje, a omluvil se. Chci strávit své poslední dny doma. Možná to bude obtěžovat, ale nevadí to. Samozřejmě. Taky chci být s tebou, tati. Proberu to s Robertem a vrátím se domů. Rozhodl jsem se tedy, že strávím nějaký čas u rodičů a budu trávit čas po jejich boku. Dcera, která bydlí 2 hodiny cesty vlakem, za otcem několikrát přijela, což ho velmi potěšilo. Robert uprostřed svého nabitého pracovního programu výrazně pomáhal tím, že nakupoval a dělal otci společnost. Sdílel jsem tuto situaci s Gregem a Kate, ale po dřívějších častých návštěvách se úplně přestali objevovat. O několik dní později pozval otec do domu jak naši, tak Gregovu rodinu. To mě mrzí. Ale je tu něco ohledně dědictví, co musím probrat. Když to otec řekl, Gregovi a Kate se rozářily oči. Ve skutečnosti můj majetek činí asi 5 milionů dolarů. Všichni, kromě mé matky, byli nečekanou částkou šokováni. Další pátrání odhalilo,
že kromě příjmů jako lékař si otec nahromadil značnou částku díky investicím do akcií. Chci tuto záležitost pečlivě zvážit, dokud nepřijde můj čas, a učinit konečné rozhodnutí. Byl bych vám vděčný za spolupráci. Samozřejmě, tati. Greg, který se během návštěv ani neukázal, odpověděl a já jen stěží zadržoval vztek. Otče, nebolí tě to? Možná by si směl na chvíli lehnout. Kate se začala vtírat a využívala situace. Poté manželé denně navštěvovali mého otce, měnili povlečení a doplňovali léky a chovali se oddaně, i když jsem se cítil nepříjemně z jejich změněného postoje. Mlčel jsem, protože otec byl spokojený. Jednoho dne, když jsme se s rodiči vrátili z nemocnice, byl někdo v obývacím pokoji. Při pohledu na boty jsem zjistil, že patří Gregovi a Kate, aniž bych tomu věnoval větší pozornost. Zamířil jsem s otcem do obývacího pokoje a vyslechl rozhovor svého bratra a jeho ženy. $5 milionů je neuvěřitelných. Táta brzy odejde, tak to ještě chvíli vydržíme, si hrozný, Gregu, viď? I když v poslední době jsem se na něj možná díval jen z hlediska finanční hodnoty. Ale slyšel jsem, že mu zbývají už jen 3 měsíce a zdá se, že je pořád zdravý. Zajímalo by mě, jak dlouho se o něj budeme muset starat. Můj bratr a jeho žena vedli nepříjemný rozhovor. Pohled na otcovu smutnou tvář vedle mě mi působil bolest. Nemohla jsem mlčet, když jsem otce takto viděla, a už jsem chtěla zamířit do obývacího pokoje, když mě chytil za ruku a zavrtěl hlavou. Neboj se. Je tu jen jedna věc, se kterou potřebuju pomoct. To řekl můj otec. Druhý den přišli Greg a Kate otce znovu navštívit a pustili se do různých pečovatelských úkonů. Oba musíte mít hodně práce. Už nemusíte chodit. Ale tati, vzhledem k tomu, co všechno si pro nás udělal, se ti chceme odvděčit, i když navenek vypadají jako rodina. Greg myslel jen na peníze. Otec se tvářil zjevně osaměle. Opravdu mi dávali 3 měsíce života, ale už to byly 4 měsíce. Musíš se těšit na dědictví. Greg a Kate vypadali, že je ta slova překvapila. Ach, otče, to vůbec není pravda. Pokud je to možné, chceme, abys žil déle. Kate rychle kontrovala, možná si včera odposlouchával náš rozhovor. Jaký rozhovor? Říkal si něco špatného? Z osamělého výrazu se otec zasmál, jako by si ji chtěl dobírat, pozorovat je, jak se ti dva zaktivizovali a pospíchali. Bylo nepopsatelně zajímavé. Následujícího dne odešel Robert z práce dřív, aby se k nám připojil na večeři v našem domě. Ahoj. Otče, přinesl jsem nějaké lahodně vypadající hrozny. Pojďme se schladit a vychutnat si je později. Ach, jaké nádherné ovoce, nemůžu se dočkat, až je budu jíst. Děkuji. Otec vypadal, že ho Robertova návštěva velmi potěšila. Robert rychle pomohl připravit večeři a všichni jsme se posadili ke stolu. Pak Robert nadhodil téma. Slyšel jsem, že Greg dal výpověď. Slyšel jsi něco? Jeho otázka nás překvapila a nedokázali jsme odpovědět. Spíš to vypadalo, že ho vyhodili. Spíš než že by dal výpověď sám od sebe. Opravdu? Co se stalo? Vyšlo najevo, že Gregův pracovní výkon se zhoršoval a byl často kárán, navíc se v poslední době zhoršilo jeho chování a poté, co si rozhněval jednoho klienta, se velice pohádal se svým přímým nadřízeným, což ho nakonec vedlo k výpovědi. To nedávno vlastně až poté, co jsem se zmínil o dědictví, to načasování by mohlo odpovídat. Ano, je škoda, že způsobil problémy společnosti a také Robertovi. Otec se omluvil. To dítě bývalo tak hodný kluk. Ale nějak se změnilo, otcova tvář byla v poslední době plná smutku a bylo to velmi těžké vidět. Omlouvám se, že to vytahuju.
To chutné jídlo vystydne. Roberte, opravdu ti děkuji. Jsme moc rádi, že ses přidal k naší rodině. Při těch slovech Robert s úsměvem přikývl. Dobře, už jsem se rozhodl, potřebuji, aby všichni spolupracovali. S tímto prohlášením otec vstal, opřel se o hůl a něco mu podal. Když jsme uviděli obsah obálky, byli jsme otcovým vysvětlením překvapeni, ale souhlasili jsme s plánem a slíbili spolupráci. O 2 týdny později otec zemřel, hlídán matkou, mnou a Robertem. S Gregem a Kate jsme se nemohli spojit a v té rozhodující chvíli chyběli. Otcova smrt přinesla hluboký smutek, ale byli jsme vděční, že jsme jeho poslední dny mohli strávit společně. Otec vyvěsil oznámení o pohřbu v nemocnici, kde pracoval. V den pohřbu se sešlo mnoho lidí, o které se otec staral. Uvědomili jsme si, jak moc měl otec mnoho lidí rád. Když jsme se po pohřbu usadili, přišla řeč na dědictví. Hned po otcově smrti Greg okamžitě nadhodil téma dědictví. Greg. Otec právě zemřel a vy o tom mluvíte, každý se zdraví jinak, ale pro mě je to těžké, když jsem přišla o manžela. Ale s pozůstalostními záležitostmi si musíme pospíšit. Kate mě zklamala tím, že nechápe matčiny pocity, kdyby raději mlčeli, opravdu hrozní lidé. Po tak dlouhém životě se nic nenaučili. Bylo vzácné, aby Robert zvýšil hlas ve vzteku. Jeho reakce je překvapila, ani jeden z vás si nezaslouží dostat jeho dědictví. Greg opáčil se zarudlou tváří. Cože? Vyděláváš vysoký plat, dědictví nepotřebuješ. Uklidni se, Gregu. Příští týden nás čeká výlet na Havaj, prozatím si prostě rozdělíme dědictví ve výši $5 milionů. S tím Kate, tvářící se naštvaně, vzala Grega a odešla domů. Nemůžu těm dvěma uvěřit. Plánují výlet na Havaj v době, jako je tahle. Málo kdy se stane, aby se Robert takhle rozlobil. Děkuji. Stydím se za svého syna, ale lituji toho, jak jsem ho vychovala. I v tomhle věku mě mrzí, že musím matce způsobovat trápení. Ale nebojte se. Ti dva budou mít ještě peklo, než odjeli na Havaj. Předali nám své bankovní údaje s pokynem, abychom tam převedli dědictví. O několik dní později, zatímco jsme s matkou uklízeli otcovi věci, se vrátili. Havaj byla opravdu nádherná. Tady vám jako suvenýr předali plechovku makadamových ořechů. Přijal jsem suvenýr a měl jsem pocit, že je to lepší než nic. Jak je to s dědictvím? Chtěli bychom zpátky naši bankovní kartu, dožadovali se. Podal jsem jim bankovní kartu. Peníze na účtu nevidím. Co tím myslíš? Od té doby, co jsme vybrali peníze před cestou, se nezvýšil, protestovali. Ještě jste si nerozdělili dědictví, ptali se. Už je rozdělené. Podívej se pořádně. Na každém z vašich účtů by mělo být $1000, odpověděl jsem. Hele, mami, co je to za $1000? Reagovali posměšně, ale já i moje matka jsme zůstali klidné. Tohle datum je z doby před otcovou smrtí, že ano, podotkli. To je pravda, rozdělení dědictví už je hotové, vysvětlila jsem. Když se tvářili překvapeně, ukázal jsem jim otcovu závěť. V závěti byla většina majetku odkázána matce a mně, každý $500 000, Greg dostal jen $1000 a zbytek byl věnován na dětskou medicínu. Co to má být? Na tomhle jsme se nedohodli, Greg vybuchl vzteky. Hej, bratře, žádal tě někdy otec, abys podepsal nějaké zvláštní dokumenty? Ano, podepsal. Táta říkal, že mi odkazuje $5 milionů. Vážně, zkontroloval sis, čeho se ten dokument týkal? Je to stejné, jako když podepíšeš, aniž by sis něco přečetl. Zasmála jsem se, když jsem si Grega dobírala.
Ten dokument byla listina o zřeknutí se dědictví, tím, že si ji podepsal, si nakonec nedostal nic, cože? To je příliš kruté. Táta ti tehdy sice řekl, aby sis obsah pečlivě ověřil, ale ty si prostě předpokládal, že jde o získání $5 milionů a podepsal si to, aniž by sis to ověřil. Když to Greg slyšel, byl v šoku a ztratil barvu ve tváři, vedle něj vyvolávala rozruch Kate. Dala jsem výpověď v domnění, že dostanu $5 milionů a už jsem utratila všechny úspory. Greg je pro matku důležitý syn, takže Joey nám dá alespoň $100 000. Správně, Kate také zoufale hledala pomoc u mé matky, je mi líto, ale to je nemožné. Nemůžu dát ani halíř lidem, kteří vidí jen peníze. Těch $1000 byl jeho poslední projev laskavosti. Použij je moudře. S tím matka, zadržujíc slzy, opustila scénu. Co budeme dělat teď, Gregu? Když Kate začala znovu dělat povyk, Greg tam jen zaraženě stál. Hele, dej mi půlku z těch $500 000. To v žádném případě nemůžu udělat. Vždycky si naši rodinu znevažoval, dokonce si mámě sebral věci denní potřeby a jídlo. Už s tebou nemám co do činění. Obvykle je ticho. Vybuchl jsem vzteky a hlasitě jsem křičel, jestli mi rozumíš, okamžitě odejdi. A už se do tohoto domu nikdy nevracej, neschopen argumentace jsem udiveného bratra a švagrovou vyhnal z domu a pevně zamkl vchodové dveře s pocitem definitivního uzavření. Výsledkem bylo, že po závěti zůstalo mému bratrovi a švagrové pouze $1000. Greg, který dal výpověď v zaměstnání, přišel o příjem, z něhož by mohl živit domácnost. Měl potíže splácet i malou hypotéku a nakonec přišli o dům a museli se přestěhovat. Navzdory několika návštěvám v našem rodinném domě jim moje kdysi rozlobená matka nikdy neodpustila, podle místních pověstí hledali finanční pomoc u své dcery, ale ta, protože znala všechny podrobnosti od mé dcery, jejich žádosti odmítla je. Výsledkem je, že můj bratr a švagrová, nyní všemi zdiskreditovaní, žijí v malém bytě s nájmem $300 měsíčně a sotva vystačí s nádenickou prací. Robertův přítel vypověděl, že je viděl na trhu, jak vypadají strašně vyhuble, bledí, jako by z nich vyprchal život, podobně jako z vyhořelé svíčky. Na druhou stranu jsem před několika lety použil dědictví po otci na zásadní rekonstrukci stárnoucího rodinného domu a začal s matkou nový život. Přestavěli jsme všechny místnosti tak, aby byly bezbariérové. A zajistili tak mé starší matce bezproblémový život a vytvořili bezpečné a pohodlné prostředí. A co bylo nejpřekvapivější a nejradostnější, moje dcera porodila zdravého chlapečka, mé první vnouče. Moje maminka byla radostí bez sebe, že vidí pravnouče, a nedávno jsme našli velkou radost při hře s vnukem v parku. Po letech doufání se klidný a vyrovnaný život konečně stal skutečností. Od nynějška upřímně doufám, že budu trávit pohodové a naplněné dny se svou drahou rodinou a přáteli.